Takže, jsem zpět. Krásný muchomorky císařky. Mám z nich velkou radost. Jak říkám, toto jsou nesmírně vzácný houby. Tady dokonce další, pozor na to. Teď se objevila další. Teď se jim tady neskutečně teda daří. No pecka. Jinak tyhle lokality už jsou samozřejmě nahlášený. Takže nahlašovat je mykologickému středisku už není potřeba. Tak si kontroluji fotky, jestli mám všechno dobře nafocený. Se s nimi ještě chvilku pokochám a pak je tady zakryju. Musí tady zůstat za každou cenu. No to je pecka. Děkuji. Ty na mě tady čekali, Sylvie. Mám tady 6 jich je tady, 6. Aspoň vidíš, jak vypadají. A tyhle se musí opravdu chránit. Jo. I když teda jakoby chuťově jsou prej výborný. Já jsem je nikdy nejedl kvůli jejich ochraně. To jsou oni. A oni mají právě krásný žlutý třeň a žlutý lupeň. Tady je teda krásně ještě ve vývojovém stádiu. Právě rostou taky takhle jako z vajíčka. Tak já zkontroluji fotky. Krásný. V Itálii pochoutka. Oni takhle trávili krále, že oni jim natrhali právě císařky, do toho jim natrhali muchomorky zelený. Ještě ve stádiu vajíčka a tím je takhle trávili. Takže přikrývám. Doufám, že tady zůstanou a že žádná nenechavá ručička je nesebere. Konečně i něco, něco vzácného pořádně vám jsem chtěl ukázat a povedlo se. Jsou tu pecka. Jo, říkám, tady jich může být, tady jich bude ještě víc podle mě. Ale teďka je otázka, co ty tepla a sucho s tím udělají. Asi nic pěkného. Ale když budou přikrytý tím listím a budou od toho sluníčka trošičku schovaný, můžou tady nějakou dobu vydržet a vypustit aspoň výtrusy. Panenko skákala, tam jsou další. Přátelé, novej flek. Ježíši Kriste. Takže máme tady hnízdo. A bronzovej. Ježíši Kriste, ty jsou nádherný. Ty jsou nádherný. A někdo je už škubal. Jo, takže neškubat lidi, neškubat hergot. I když jsou uškubnutý, bohužel někdo se na ně chtěl asi podívat. Jo, takže takhle to dopadá, když nevíte, co sbíráte. Takže opakuju, netrhat muchomorku císařku za žádnou cenu. Přemýšlím, co s ňou, když už je utržená. Jestli ji tady nechat. Stejně. Další. Co? Tam je další. Ty brďo, tady jich je. Lidi, tady jich je. No, teď se jim teda daří. Takže já je tady zakryju. Jo. A nevím, já se zkusím poradit s mykoložkou. Já ji zkusím zavolat, co s ňou. S tou císařkou, když už je utržená. Jestli ji nevezmu jako vzorek do nějakého mykologického centra, protože je fakt nádherná. Takže ta půjde jako vzoreček. Na jídlo nepůjde. Jo. To se nebojte. Ježkovi zraky tady jich je.
panenkovská kava, to je nádhera. Tady se to bude muset pořádně prozkoumat. Takže já na vteřinku vypínám mikrofon a volám Mikoložce, vteřinku.
Takže lidi, po konzultaci s mykoložkou jsem se dozvěděl, že tohle se prostě nesmí. Takže ona tady zůstane společně s ostatníma. Takže já to tady takhle zakryju. Všechno tady zakryju. Jo, takže nesmí se brát ani do košíku, ani takhle jakoby pro mykologii. Jo. Nesmí se to vůbec sbírat. Vůbec se to nesmí trhat. Jo. No tady ještě si tuhle tu vyfotím teda. Jo, je to opravdu, jsou z toho postihy. Momentální vyhláška tohle to teda říká, bude možná nějaká změna. Ale momentálně je situace taková, jaká je. Takže opravdu lidi, netrhat, nezbírat. Jo. A chránit. Jo. Tady podívejte se zase. I když těžko říct, jestli je vytržená, nebo jenom je špatná. Že všechno chránit je potřeba. Jo, jak říkám, jsou za to fakt postihy. Je mi líto, že to takhle je, ale... Nebo líto. Je mi líto, že je takhle vzácná. Sylvie? Jo, tam jsi. Takže jenom abyste věděli, fakt muchomorku, císařku za žádnou cenu netrhat, nezbírat. Jo, v České republice. Když budete v Itálii, tak si tam si uklidně sbírejte, protože tam ochráněná není. Ale v České republice chráněná je. Takže tak. Jinak, co jsem se dozvěděl, tak houby budou tak maximálně do úterka. Pokud pak nezaprší a budou furt vysoké teploty, tak jak rychle začaly, tak rychle skončí. Takže kdo chcete, šup ještě rychle do lesa, protože to má platit pro celou republiku. Za pár dnů už nebude nic. Bohužel. Tak. Krásný zip plstnatej. Plesnivej. Škoda, je to plíseň? Ne, není to plíseň. Kousek větvičky. Tak, moment ještě. Super. Tak jdeme dál, lidi. Jako vláha tu ještě je. Jenže tady víš, teď je otázka, jak to s těma říkala nebo dubovejma bude, protože tady moc nerostou. Nebo nerůstávaly, ale letos je všechno jinak. Takže kdo ví, jak to tady bude. Ty dneska toho vidíš víc. Tak vyhladověla. Jo, plstňáčci, já jsem hledal něco. To je taky plstňáček. To nejsou václavky, špičky. Ne, to. Na václavky je brzo. No právě. Jako kdyby byly jiné podmínky. Tady rostou syrovinky. Možná najdem syrovinku. To nepoznám. Jo. Tohle? Ne. Můžou být penízovky kořenující. Tak. Je tu teda hodně plstnáčů, či jsme je tak jako nějak počítali. A jak jsem už říkal, sem chodí fakt jako hromada lidí. A je potřeba tu osvětu dělat. Když se utrhne hříbek bronzovej, OK. Jo. Muchomorka císařka, ta je na některých místech jako fakt už kriticky ohrožená, fakt opravdu hodně.
Takže tu za žádnou cenu netrhat, nezbírat. Vyfoťte si ju, zakryjte ju hezky, jo. Její charakteristický znaky, když je dospělá plodnice, krásně žlutý třeň, žlutý lupený, vyrůstá z pochví, je taková fakt jako červeno do oranžová a nemá na sobě zbytky z plachetky. Takový ty prolajky sprmky. Jo. Aby si to pochopili všichni. Jo, a muchomorka císařka neroste třeba ve smrčině. Když si budete myslet, že ve smrčině máte muchomorku císařku, ne, nemáte. Ta roste výhradně jenom v dubu. A to je červenec až to září, no, zhruba. Ale může se samozřejmě objevit dřív v závislosti na podmínkách. Stále jsou ještě podmínky jakoby pro růst hub dobrý. Kor pro růst teplomilných hub. Jo. Ale vím tady jenom o tom jediným kleku vlastně na císařský. Takže jestli se objeví někde jinde, tak to bude zase nový místo pro mě. Ale kdo ví? Silvi, já bych doporučoval spíš jít nízko kolem té cesty a zkusíme se podívat na kozálky, jestli by ti to nevadilo. Tady to je slabý, no. Čím víš? A tady to vždycky je takový. Potom vím, že ještě tam vzadu rostou dubáci. To se taky můžeme potom podívat třeba. Jo, takže tady vysoko prostě jakoby hřibky plstnatý, jo. Růžovky taky. Ale co se týče pravých hřibů, tak tady už to je prostě takový slabý. Neříkám, že jsem to nikdy nenašel. Ale prostě jeden, pak strašně dlouho nic, jeden a to ještě byli starý, jako jo. Jak říkám, opět houby je třeba chránit, tady je krásný plstnáč. Jo. Je potřeba mít hlavně nastudovaný červený seznam, co se trhat smí, co se trhat nesmí. Vědět zákonem chráněný houby, zákonem chráněný hřibky, což jsou 3. Hřib královský, mám pocit, že Kestnerův a ještě myslím, že pružnej. Z těch lupenitých tam jich je víc. Já mezi který patří právě muchomorka císařka. Jo, ale pokud sbíráte takový ty klasický houby, tak pro vás je důležitý znát, že právě že ten hřib královský třeba, jo, potom hřib satan, hřib legalové, hřib kvéletův, a no, ten kvéleták, to není takový problém. Legalové jsem chtěl říct. A nachovej, rudonachovej. Oni jsou stejně jedovatý. Jo. Takže to nemá smysl ani sbírat. Proč? Proč bych sbíral jedovatý houby? To je to zbytečný a rozhodně do nich nekopat. Určitě je zakrýt. A vím, že se tady nachovej dá najít, takže když ho najdu, tak ho určitě, sakra, pardon, mě se posunul telefon, tak vám ho určitě ukážu ve streamu. Pokud nebude dneska, tak ho zkusím najít zítra, protože zítra jdu opět a zítra samozřejmě všechno opět budu streamovat a půjdu se taky samozřejmě na vzácný druhý hub a zkusím se podívat na hříba satana a jo, zase pěkný plstňák, ale už nejsou tak pěkný. Už nejsou úplně jak máslíčko, už je vidět, že lehoulince zasychají. Jo, jak začnou ty vedra, to jde strašně rychle do kopru ty houby. Je to špatný. No, každopádně já se chci tady podívat níž, protože tady právě rostou ještě ty hřibky bronzový. A právě že hřibka bronzovýho bych chtěl vzít jeden mikoložce, ten nebudu ani čistit, jako vzoreček. Jo. A císařky teda lidi netrhat, nezbírat ani takhle mykologům, nikomu. Pouze, když toto zapamatujete si lokalitu a můžete to mykologům nahlásit.
To je všechno, co se s tím dá dělat. Momentálně. Jak říkám, může být nová vyhláška. Jakmile bude nová a budu vědět víc informací, samozřejmě to sem dám. Dám sem echo. Jo, v košíku fakt není. Jo, nechal jsem ji tam. Jo, jako byla utrženou zásilou s dobrým úmyslem, ale co jsem se dozvěděl, tak nemá smysl to riskovat. Ani takhle. Ani pro vědecké účely. Protože opravdu za to jsou fakt pokuty. A mně nejde ani tak o tu pokutu. A mně jde prostě o tu ochranu té houby samotné. Jo. A to jsou právě důvody, proč já nechci zveřejňovat přesné lokality. Řekl bych přesnou lokalitu a mohl bych si tady pomalu s tím místem rozloučit. Lidi by se přišli, císařky by vyrvali, jo, všechno by to bylo pošlapaný. Proč to nemá cenu, jako to říkat. Už takhle sem chodí hromada lidí. A někteří berou úplně všechno. Nebudu říkat kdo, ale asi si všichni dobře uvědomujeme, která národnost tohle to dělá. Ale politiku sem tahat nechci. Tak jenom tak. To bylo jenom tak okrajově. Já se tady ještě podívám, jestli jsem tady náhodou něco nepřehlídl, co by mělo být zamaskovaný. Protože očividně jich tady bylo fakt jako hodně. Jinak fotky dopadly perfektně, takže všechno bude samozřejmě na Facebooku. A bude tam i fotka s varováním, jak to dopadá, když neznáte vůbec houby. A utrhnete, já myslím si, že možná vidím, to může být jenom holubinka. A musíte dát pozor, protože tady je hromada muchomorek císařek ve stádiu právě vajíčka. Nerad bych tady něco rozšlápl. Jinak můžete se podívat na ten biotop, jak to tady vlastně vypadá. A v čem ona vlastně roste. Jo, takže tady máte, jsem tam borovicu, hlavně dubí. Jo, a to je prostě pro ně jak dělaný. To stejně je hřib bronzový. Jo. Přesně v tomhle oni rostou. Sylvie? Aha, tam jsi. Dobrý. A to jsou přesně ty místa, ve kterých prostě se tady těmhletěm teplomilným druhům líbí. Muchomorka císařka je známá hlavně v Itálii. Tam se sbírá teda jako ve velkým. Jo, neznamená, že když je chráněná tady, že je chráněná všude, to ne. Jo, takže když uvidíte někoho, že ji sbírá, tak si nejdřív zjistěte, ve které zemi to je. Jo, protože jak říkám, v Itálii je prostě naprosto běžná, že tam ty teploty jsou jiný. Jo, a těm teplomilným druhům, třeba hřibku bronzovýmu, tak ten je tam jak hřib dubový, jo, tady. Jo, tady v Jihomoravském kraji hřib bronzový roste častěji, protože tady máme prostě to klima takový celkově teplejší. A to právě vyhovuje právě hřibku bronzovýmu a podobně. No, tady vidím nějaký holubinky. Dole taky něco vidím. Můžu se na to podívat. Tady máme kolodě. Vypadá to na kolodě. Jo, hřib koloděj. Krásný hřib koloděj. Tak. Jo.
A normálně tady císařky rostou po cca 4 letech. Jo, takže prostě 4 roky bývá pauza a pak se tady objeví. Teď, jelikož se během chvilky změnily tak dobře podmínky, z mizerných na úplně úžasný. Jo, krásný hřibí kolodě. Jelikož se tady podmínky změnily z mizerných na úžasný, tak se jich tady objevilo opravdu hodně. Jo. Zkusím ještě najít jedno místo, kde by mohly být. Vlastně minule už jsem vám ho ukazoval a tam byly vlastně ty hřibky bronzový. Jo, zase úplně zdravý. Jo, hřib koloděj a zdravý. To je prostě naprosto boží. Jo. Musím to prostě krájet takhle, nedá se nic dělat. Vzhledem k tomu, že v jedné ruce mám telefon. Tak. Tak se na to mrkneme. No, nádhera, nádhera. Jo, takže začíná nám to hezky přibývat. A uvidím, co tady bude ještě dalšího. Každopádně kolodějům vyhovuje právě i to suší počasí. Takže ty a hřibkovář, tak ty vždycky rostou, i když je jako vyloženě suší počasí. Takže třeba hřib dubovej a podobně, ty už zmizí, ale hřib koloděj ještě roste. Tak. Okay. Potřebuji tady udělat jednu věc. Prosil bych, please, when you are not from the Czech Republic, leave the comment in the English. I try, I can't translate it. Sorry. Já potřebuji tohohle člověka. Hergot. Moment. Potřebuji tady jednoho člověka zablokovat. Hergot, nevím, jak to udělat. Sakra. No já to musím teďka dokončit. A já tady totiž jednoho člověka nechci, aby se díval. Hergot. To mám udělat. No nic, já to udělám trošku jinak. Vlastně to... Tak. Doufám, že už to neuvidí. Nepřeju si, aby se na to díval. Jeden člověk.
No nic. Tak. Tak už to neuvidíš, frajere. To jsou krásné růžovky. Sylvie, to jsou krásné růžovky. A já doufám, že potom tam kolem cesty, že tam budou ti kozáci. Tady to je takový mrtvější a pak se to zase oživí. Každopádně pak půjdeme zase na druhou stranu. Já jsem našel dala 3 krásné koloděje. Lidi, já nemám čas teďka. Tak, se na to podívám. Tak, tady jsou jenom řidky žlutomasí a už navíc špatný. Tak, blížím se k místu, kde by mohly být kozáci habrovi. Jsem na to neskutečně zvědavej a rostou tady i hřiby koloděje. Dá se tady najít i teda hřibek dubovej. Ale ti kozáci habrovi tam vždycky je to takový dělíček, kde se udržuje delší dobu vláha. Takže jich tam může vystat i víc. No tak uvidíme. Já doufám, že jdeme správně, protože by to mělo být někde tady. Víš, to je cesta Sylvie. Hnedka takhle na kraju lesa. A tady je takový dělíček, kde rostává strašná spousta kozáků. A rostou tam koloděje a dubový hřibky taky, tak jsou zvědavej. Tady už by to brzo mělo být. A tady tyhle místa fakt bývají strašně moc prochozený. Jo, plus ještě do toho samozřejmě začínající sucho, to taky nedělá dobře vůbec. No, otázka je, jak to všechno dopadne. Jedna předpověď slibuje trošičku nějaký ochlazení. Tak já pevně doufám, že tady nějaký ochlazení fakt přijde. Jinak by to bylo pěkně v háji. A mohli bychom si tak jako s houbama akorát tak maximálně zamávat. Tak. Tady teďka momentálně teda nevidím nic pořádného. Byly akorát holubinky z okruhu smrduté. A ty rostou teda, když se začíná sucho. To je nic neobvyklého. Tady jsou muchomorky šedivky. A pěkný šedivky. Něco? Padá na pestřec. Jo, to je pestřec. Jaký bude asi pestřec? No, pestřec se taky začíná jít, když začíná sucho. Někde by už ta cestička měla být. Doufám, že to trefím.
Minule jsem ji netrefil. Je hezká růžovka. Amanita rubescens, když tak, kdyby někdo chtěl i latinský název. Zdravá, naprosto zdravá. Tak. Já si musím teďka vybavit, kde to je? To je potom taková myslivna nebo něco takového kousek dál. Takový barák je kolem toho zahrada. K tomu bych se potřeboval dostat. Jak? Chata, no chata. Víš, že to je? No. Jo, k tomu bych se potřeboval nějakým způsobem dostat. Protože... Že jo, takhle? Jo. Takže jdem správně. Mě to vždycky trvá, než ji najdu. Tady jsou zase holubinky. A strašně. Jo. Tak, schválně, co tam bude. Nemám problém někoho vzít sebou. Akorát nevím, jestli ten dotyčný by neměl problém se mnou vůbec jít. Protože se mnou to není do lesa na hodinu, ani na 2. Se mnou je to do lesa na celý den. Nachodí se 15 až 20 km. Takže jako, to je fakt, to jsou celodenní výpravy. Plus, vždycky mám prosbu, aby mi dotyční potom na ty lokality nechodili. A když už, tak po konzultaci se mnou, že jo, já tam třeba chci jít a ty lidi, kdyby tam šli o den dřív, tak tam ani chodit nemusím. Takže tak. Teď je otázka, jak to bude s těma vedrama a suchama. Taky se může stát, že nenajdeme nikdo vůbec nic. Že jsou místa, hlavně kde to je pod slunkem, tady vidíte, jak to rychle vysychá, ty houby. Jo. Ty tepla a ty suchá tomu strašně moc berou. Bohužel. Jako on celkově ten Jihomoravský kraj je na houby jako fakt jako bohatý. Když víte kam jít, tak. Lidi, jak říkám, pište mi sakra přímo do toho streamu. Já nestíhám číst Messenger. Jsou zase hříbky plstnatý po další době, ale úplně, jak říkám, začínají vysychat těžce. A jsou krásný teda, plstnáči. I když jsou krásný z vrchu. Otázka, co ze spodu, že jo? Jo, a i tenhle ten už je chycený, ale tyhle jsou taky chycený. To nebudu ani trhat. Pozor, pozor, co tady máme. Kozáčka, ano, kozáček habrovej. To je právě to místo, kde by mohli být. Je to rád takový bordel, tady. Ale právě tady kozáci habroví dokážou růst velice slušný množství, tam vidím růžovky. Ale sem jsem přišel hlavně pro kozáky. To je další kozáček. Bohužel z něho teda už byl jenom klobouček, s tím máčci byli rychlejší. Se na něho podíváme. No, a jo, tři dírky, to nevadí. No, přesně jak jsem říkal, tady je to místo, kde jsem s nima počítal. A víte, jak je tady strašný bordel? Ono se jim tam bordelu prostě líbí. Jo? Houbám neporučíte. Teď to projdu, pak je tam ještě takový dělík. A v tom dělíku právě bych měl růst asi nejvíc. Tak jsem na to neskutečně zvědavý. Jestli tam teda budou, nebo nebudou.
No, tady prostě lidi vyváží to tu. Jo, to je hrůza. No, takže někdo mi psal, jak tady máme krásně čistý lesy. Tak ono zase tak čistý nejsou, aspoň teda ne všude. Jo. Taky tu máme hovada, který prostě místo toho, aby to vyvezli někam do ekodvora, tak to vyváží takhle sem. Hovada jedný. Na tohle si servítky brát nebudu. Lidi si servítky absolutně nezaslouží žádný. A kdo to dělá, tak jako chraň tě pán Bůh mě potkat, ty vole. Bych byl hodně nepříjemný. Ničit takhle lesy. Ničit celkově přírodu. Hnus. No, takový krásný místo to mohlo být. Vidím hezkou růžovku. Vidím růžovek víc. No, sbírat houby to jo, ale jako dovážet věci do ekodvora to zase ne, co? Samozřejmě ti, co přírodu chrání, tak jsou zase naprosto v pořádku, to je naprosto v pořádku. Zase se nic nesmí přehánět. Jo. Všeho s mírou. Určitě bych nepodporoval to, když si někdo lehne před auto a podobně. To jsou blázni, to jsou idioti. To už nemá s ochranou nic společného. Tak já zkusím tady ten dolíček. Já uvidím, co tady bude. Ale moc těch kozáčků tady teda není. Doufám se, že to tady bude lepší s kozákama. Jo, ale to neznamená, že když tady nejsou, že tady nerostou. Může to být pouze a jen v uvozovkách vyzbíraný. No, to tady nemůžu ani pořádně ukazovat, to je hrozný. Tady právě jsou blízký a všecko možný. Jsou místa, kde by se právě kozákům mohlo líbit. No, jenže když sem lidi vyvážijou bordel, tak to je potom těžký. Jo, tady jsou ještě místa, kde je krásně vláha. Takže tady se to právě že drží, jak jsem říkal. Ale je vidět, že o tom místě ví opravdu hodně lidí. No. Takže tak. Nic, jde se pokračovat. Jinak samozřejmě muchomorky s jízařky mi udělali neskutečnou radost. Tam bylo jich tam tak asi 20. Tady jsou nádherný zase růžovky. Těm růžovkám se tady prostě daří. Je opravdu boží. Ale jde se na ty skupinky. Jo, a to, jak říkám, to je teprve les, kde se nepočítal, že toho moc bude. Jo, to hlavní nás teprve ještě čeká. To je jenom předvoj tohle. V tomhle lese nikdy toho extra moc nerostlo, ale chtěl jsem se sem podívat právě že na ty vzácnější houby. Co se povedlo. Chtěl jsem vidět, jestli tady budou kozáci habroví. To se taky vlastně povedlo. Sice tady byli dva pracovačci, ale byli. Takže za mě good.
No a tady se vlastně už u té chatky, jak jsem říkal, kde se potřebuji dostat. My se můžeme vracet pomalu zpátky. Tady toho bohužel teda moc nebylo. Ale jsou vždycky místa, které jakoby vysychají asi jako první. A hlavně je to všechno kolem cestiček. Takže když jestli tady nějaký koloděj byl, je dost pravděpodobný, že to je sebraný dubáci, to stejný. No, já to zkusím říct trošku lesem, nebudu to brát přímo u cesty. Třeba tady bude nějaký příjemný překvapení. Byli tam 2 kozáčci, jináč nic moc. A růžovky teda. Tak. A co máš ty pěkného? Máš vlastně něco zajímavého? Jednu bedlu. Aha. Ale tak, Jednu bedlu. dobrá bedla. Jednu jedinou. Takže já bych to klidně viděl, že se asi vrátíme do Dubákových míst a pořádně to tam projdeme. Třeba tam ještě nějaký bude. Ten začátek byl super. A pak uvidíme. Já, takže my se vracíme teda zpátky na ty Dubákový místa, které byly hnedka ze začátku. Zkusíme to tam pořádně projít. Že tam to byla fakt paráda. Vydržte chvilku, já se nám zapálím. Na tu muchomorku císařku, když se je dobrý dívat zpětně, připomínám, že už byly takhle vytržený. Jo. Nasralo mě to neskutečně, ale co se dá dělat, bohužel některý lidi neví, no. Ale neznalost neomlouvá. Já říkám, tyhle ty základní houby, to jsou chráněným zákonem. Podívejte se, všichni máte ty telefony s Googlem, mrkněte se na to, ať víte. Jo, když vidím obrovskou pochvu a vidím prostě žlutý třeň, tak to prostě netrhám. Proč bych to sbíral? Tady. V Itálii to klidně sbírejte, ale tady je to prostě chráněný. Zákonem. Čau Františku, čau. Měl jsem možnost vidět před chvilkou, před větší chvilkou, muchomorky císařky. Je jich tady v tomhle lese asi 20, bohužel některý jsou vytrhaný. Už jsou teda zakrytý, takže když tak, až tenhle ten stream skončí, tak si to klidně pust zpětně. Každopádně fotky mám, takže fotky budou určitě na Facebooku a ve skupinách houbařských. Já mám vyfocenou i tu fotku, kde to teda bylo vytrhaný. Neskutečně mě to mrzí, že to bohužel lidi trhají, ale jo. Zase, když to řeknu na druhou stranu, čekal jsem, že to bude horší. Jo, z 20 byly vytržený 2 vlastně. To ještě jako... Mohlo to být horší, mohly být vytrhaný všechny. No, i tak je to špatný, samozřejmě. Neříkám, že jenom 2 je v pořádku. V pořádku není ani 1. Jo, to není, že bych chtěl někoho jako přispěskovat nebo takhle. Jo, prostě takový jsou zákony, takhle mluví a když už tak aspoň ohledně těch hub by se to sakra mohlo dodržovat, ne? To vypadá na štítovku nějakou. No, lidi, fakt mě pište. Přímo tady do chatu na tom streamu. Jo, já můžu aspoň vám rovnou odpovědět živě.
Když mě odpovíte jako do Messengeru, nebo napíšete do Messengeru, tak než vytáhnu telefon, tohleto. A hlavně pro lidi ze streamu to není fajn. A když to je nějaká soukromá věc, OK, to beru. A pokud něco ohledně hub, tak to píšte prosím vás sem. Já se zkusím ještě vrátit, ještě vám ukážu ty malinkatý přísažky, ještě na chvilku odkryju, ať se můžete podívat i noví lidi. A zase to zakryju. Jo. Ať se můžete taky pokochat. Jinak slimáci teda fakt byli rychlejší, takže spousta jich je okousaných. Plus do toho ještě samozřejmě ty teplý dny. To taky nedělá dobrotu. Jsou krásný píkavky. Klasický píkavky obecný. Každopádně velice mě dneska potěšili i ty hřiby bronzový. No. A jak říkám, tady Jihomoravský kraj prostě je na to lepší, no. Na tady tyhle teplomilný houby. Třeba chápu, že třeba na severu Čech, nebo takhle, kde ty teploty bývají celkově nižší. Jo, vždycky to bývá rozdíl, třeba v Čechách bývá 26, na Moravě až 32. Jo, takže proto se tady těm teplomilným tak moc daří. No a na druhou stranu je to obrovská nevýhoda v tom, že když moc neprší, tak v Čechách to zůstane růst daleko díl než tady. Jo, tady to velice rychle všechno vysychá. Jo. A doufám, že přijdou nějaký bouřky aspoň a že se ta vláha aspoň doplní. Takže tak. Se nám dívám, jestli někdo něco náhodou nepsal. Nepsal nikdo nic. Jinak všechny zdravím, díky, že jste přišli se dívat na můj stream. Sylvie? Jo, dobře. Já jdu zpátky k těm císařkám. Tak vám je ještě chci ukázat. Kdo se připojil teďka, kdo je ještě neviděl, tak znova vám je ukážu trošičku detailněji, ať víte všechny charakteristické znaky. Jo, jsou tady různý stádia, takže vám ukážu i její vlastní stádio vajíčka, stádio i dospělé. Jo, pak to tady ještě trošku projdem. Potom bude na chvilku přerušený stream, kde se potřebuji dostat z jednoho lesa do druhého. Jelikož nechci ukazovat přesně, kde jsem, tak to bude vyplý. No a než se dostanu do druhého lesa, tak to samozřejmě zase zapnu a pak už to pojede třeba 4 hodiny, ten stream. Jo, jinak kdo tady tyhle místa poznává, tak poprosím opravdu, je nádherná růžovka teda. Poprosím fakt tady tyhle vzácný houby netrhat. Nejde o to, že bych jako nechtěl nebo něco takového, ale jde o to, že tam fakt jsou chráněný, jo, a jsou fakt vzácný. Když se klidně na ně přijďte podívat, s tím nemám problém, jsou tady zakrytý listím, takže opatrně v těchto místech chodit. Jo, můžete si je odkryt, můžete si vyfotit tohle, ale zase je pak hezky zakryjte a nechte je tady fakt dožít. Nemá cenu to sbírat. Tak, já už jsem na těch místech. Já sám to musím trefit přesně.
Tady teda jsou ještě hřibí posnatý. Ale jelikož jsem na to dal jako docela dost listí, tak ty hromádky bych měl úplně s přehledem najít. Já mám si, že já už sám už mám problém je najít. Tak doufám, že ti neznalí, kdo se na to nedívají a takhle, že to nenajdou vůbec. Že tady takovýhle míst, jako je tohle, takových strašně moc tady takovýchhle podobných. Musí se fakt dávat pozor, kam si šlape, že tady můžou být opravdu prakticky kdekoliv. A myslím, že by to mohlo být někde v těchto místech. A nebo to bylo ještě o dál. Tak. Jo, jsou správně, tam jsou. Tam jsou přikrytý, tam už vidím jednu hromádku. To by měla být ono. Schválně. Jo, jsem správně. Tak. To je ončo. Takže tady vám je znova ukážu. Takže tady se mi ještě nepodařilo zakrýt pořádně. Tu ještě musím, to musím ještě tady spravit. To je stádio ještě vajíčka. To zakryju. A tady právě už je krásně vidět. To zkusím nějak líp vyfotit, ať to mám jako krásnou fotku. Tu druhou zakryju. Ať tam není vidět. Nechci, aby byla vidět na fotce vytržená. Tady u ní roste ještě jedna, to jsem vůbec neviděl. To je pecka. Takže já to zkusím tady, moment, já to tady vyfotit. No, to bude fotka. Tak to zkontroluju. No pecka, mrkněte se na to, to je paráda. Takže tady vám ukážu i ve střední velikosti jejich charakteristické znaky. Tady můžete vidět krásně nažloutlej třeň. Hlavně tu velikánskou pochvu. Jo, takže tohle to je. Takže toto je malý stádium. Hodně malý stádium. To je střední velikost. Tady je teda schovaná další. Jo, ale je nádherná. Tahle je opravdu nádherná jako. Tak doufám, že tady zůstanou. Sylvie, ale pojď se na tuhle ještě podívat. Ta je fakt krásná. Ať ju poznáš, když tak. Tady ještě tady jsou taky trochu opráší. Yeah. Jo, pojď se na ně podívat, ať víš veškerý charakteristický znaky. To je krásný. Že? Takže, ze spodu velikánská pochva, obrovská. Třeň je nažloutlej. A i ty lupený ze spodu, já to zkusím vyfotit. Ty lupený ze spodu jsou taky žlutý. Jo, a opravdu zkusím. Já za chvilku položím telefon. Potřebuju to tady fotit, abych to viděl. Jo. Tak. Někdo si na to bere i zrcátko, jo. Wow. Takže oni jsou žlutý ty lupený i ze spodu. Takže prosím tě, fakt tohleto chránit. Netrhat. Za žádnou cenu. Já jsem rád, že jsi viděla se mnou.
Tady přijel na ně loni se podívat borec až z toho, z Rakouska. Jo. On je tu teda Čech, ale byl zrovna v Rakousku, takže přijel odtamať až sem, aby si je mohl nafotit. Nádherný úkol. Tak. Pravdu zakrýt pořádně. Tak. Jestli na tady zůstanou. No, uvidíme. Paráda. Za mě super. To je snad ještě lepší než hříbky najít tady tohle. A vůbec mě nevadí, že ji neberu. Ani jsem si dělal záluz, že by letos mohly být. A povedlo se to. Něco vidím. Zase růžovky. No ale vrátili jsme se do těch míst na dubové hřibky. Tak uvidíme, jestli tady něco bude. Třeba by tady mohl být ještě i bronzáček. Jinak bronzáci dneska už byli krásní, to jste už mohli vidět. Tak já pošlu ještě známé, nevím, jestli se na to dívá. A pošlu jí fotku té císařky. Ta se opravdu neskutečně povedla. Já s ní mám fakt velikánskou radost. Jo, takže doufám, že jste to lidi všichni viděli. Jo, fotky budou, jak říkám, na Facebooku, tak si je můžete pořádně prohlídnout, abyste viděli, co netrhat. Jo, zítra se zkusím podívat zase na místo, kde roste hřib královský. Třeba budu mít štěstí, kdo ví. Jo, mám na ně taky 2 flíčky, kde už jsem viděl dohromady 4 plodnice. A když teď to teplo, těch pár dnů, než to vyschne, tak bude právě přát tady těm teplomilnějším druhům hub. Jo, ale jestli nezaprší, tak jak to teďka přeje, tak za chvilku to bude naprosto v háji. Jo, obávám se, že to bude velice rychle do kopru. Jinak košík se jako celkem plní. A jak říkám, to ještě to nejlepší nás teprve čeká. Ty hlavní místo vlastně s dubovými hříbkama. Tady to je holubinka nazelenalá, ta je krásná. Já bojím se trošku, že bude chycená. Já ho vyfotím aspoň. Tak. Pojď, fotko. Šup. Pojď se, tak, super. No, zkusím se na něj podívat. Ale ne, je dobrá. Vypadá velice dobře. Dokonce i třeně tvrdý. To je tvrdý. Tak to prstama neudělám, na to potřebuji nůž. Mrknu si na to. To je nejlepší holubinka, která může být, jo. Tak se na to mrknu. No, jasně. Naprosto zdravá. Úplně luxus. Já jsem... Zatím si chrochtám. I když není moc hříbků, ty císařky mi to vynahradili. Tak nějaká pošvatka.
Možná muchomorka šafránová. Tam je krásná bedla. Haha, a víc bedel je tady. Sylvie. Bedle. Krásný bedle. Ty ti dám. A jsou tu 3. A kolodě jsou tady. To zase bude fajn. Vypadá, že to... A tam je další koloděj. Jo, to je koloděj. Tady to bude chtět projít. Tak páni koloděj si vyfotím. A bedle taky ukážu. Silvi, zatím je ještě netrhej, já ještě ukážu ve streamu. Tak. Krásný hřib koloděj. Máme 10 hodin. Dneska mám v podstatě nahobařený celý den. Večer jedu na chatu. A zítra frčím znova na houby. Ale tentokrát to bude ještě větší výprava. Tak, paráda, super. Kolodě luxusní. Tak, teďka vám chci ukázat, počkat, tady je bude asi hřib kostnatý, tady je kostnatý je teda hodně. Tady si myslím, že by to mohlo být zajímavý. Jo, tam jsou hřibky. Tady kostnáčů jak to, no to je neskutečný. Každopádně já ukážu ty bedle. Ta velká ještě zůstala, nebo ty už vzdala? Ne, to nevadí. Jo, tak to jsem nemyslela. Jo. Takže to je krásná bedla vysoká. A těch bedlí ještě bude. Tady ještě další. Tady je růžovka a plstnáčů je teda tady hromada. Tady naplníme koš. Dobrý, já jsem ale někde potratila nůž. A je. Já když tak mám náhradní. Vždycky se utahám náhradní. Chceš počít nůž? Spadnou. Počkej, já ti nůž když tak podám. Jeden. Je dobrý mít vždycky s sebou záložní nůž. Mušky. Tady. Já tu blbá, mám ho. Jo, dobrý. Tak jo. I tak je dobrý mít s sebou vždycky rezervní nožík. A já se ještě napiju. A tady je růžovek. Tady si ještě hub užijem. Tak já to zkusím. Udělat takhle. Sice uvidíte to oblohu, ale lepší, než abyste viděli jako zem. Takže takhle. Nějak postavit. Tak. No, hele, mě to baví neskutečně dneska teda. A hlavně tady to je teďka super. A těch plstnáčů jsem tady viděl snad 15. Jo, Tady bude fakt hromada. A kolodě jsem tady viděl. A možná tady budou i dubáci. Ty bych tady taky viděl. Ale je zajímavý, že tam v těch místech nádherný dubový les a tam nic, tam mrtvo. Jo, nechápu to. Ale i loni, předloni, no. Tam je to celkově takový špatný. Prostě musí se fakt nízko. Jo. Pojď, patička. Klasika, vejdu do lesa a vypisuje miliarda lidí. Já tam ty malinký. Ale tohle to bylo v pořádku teďka, tuhletu zprávu jsem čekal. Takže to je dobrý. Se jdu podívat tady, jsem viděl to si velkýho, ale podle mě to byly jenom plstnáči. V uvozovkách jenom. Samozřejmě jsou super. Tady těch plstnáčů je. Já už začínají právě osychat. Se něho podívám. No, jako je zajímavý, že nejsou ještě plesní. Když ten teda už má takovou nožičku, takovou chycenou, tady už nechám.
No fakt jako, když jich je tolik, tak proč si nevybírat, jo? Ty nejhezčí, jo. Já se na nožičku, zdravá, dobrý, jedem dál. Tak. Tady doufám nějakýho hříbka dubovýho nebo podobně. Jsou místa právě, kde by taky mohli vstřelit. Každopádně byste tady dal najít i ten hřib bronzový ještě. Ale opravdu tady to bývá tak strašně moc prochozený, že to není ani tím, že by už ty hřibky nechtěli růst. To o tom to vůbec není. Ale těch lidí tady projde tolik, že ty větší nemají sebe menší šanci. A ty menší jako ty zůstávají dobře schovaný. No. No, jak ještě pro nás lidi fakt mě mrzí u těch císařek ty vytržený plodnice. I když na druhou stranu je, jak říkám, já jsem čekal daleko horší. Tady růstá teda i lišky v lodi, tady krásný malinkatý prstnáček, ty malinkatý miluju. Kdy bývají většinou naprosto zdraví a ten spodek bývá krásný žlutoučký. No, to je přesně to, co mám rád. Je tak malinký, že se telefon nechce zaostřit. Takže já to zkusím znova, proti tady tomu. To už je lepší. Moc lepší, ne? Tak. Pokračujeme v trase jízdě. Tady vidím hřibky potom asi. A pozor! Pozor, něco vidím. Pokud tu máme něco vlastnivýho, myslím si, že to je bronza. Škoda. Jinak každopádně, jak říkám, tohle je teprve začátek. Ty hlavní místa mě ještě teprve čekají. Na dubový hříbky, na plstnáče, na koloděje, na bronzáky i na ty císařky. Tam je ještě to císařky, to už hlavní místo teda ne. To hlavní místo je tady. I když tam teda taky dokáže vyrůst jako 15-20 úplně bez problémů. Zkusím tady nakouknout. No, nic tu nevidím. A je to opravdu kousek od obydlené oblasti, tenhle les. Že sem fakt jako chodí hromada lidí. Vypostnatej. Pěkný. Dobrý. Trošičku hezky. Ty houby zase nemají moc šancí, no, tady. Hříb plstnatej. Další hříb plstnatej. Takže se ty houby trošku díl ukazovat. Ale některý prostě, když už jich je tady 50, tak to už tolik ukazovat nebudu.
Samozřejmě budu chtět ukazovat ty vzácnější, když bude zase císařka na chovej nebo něco takového. Samozřejmě to ukážu další dobu. Když bude nějaký krásný dubáček, to samozřejmě taky ukážu detailněji. O tom žádná. Jo, ale hříbek plesnatej, to už takový terno není, no. Tady jich je fakt jako, tady jich roste fakt hodně. I těch hříbů kolejů tady roste dost, ale ty zase dokážou vyrůst do nádherných velikostí. A hlavně, co je na nich mimořádného tentokrát, je drtivá většina je zdravá. Hříb kolejí bývá velice často už v mladém stádiu napadený larvama. Takže kolikrát jsou prostě ty koleje nebratelný. Sylvie, navrhuji tady po té cestičce a tam dál je takový svah a tam rostou docela slušně dubáci. Zkusil bych to. Takže já jdu na cestičku. Zkusíme se tam dostat, to bude vlastně ještě jedno místo. Tak se vrátíme sem. Zkusíme se tady ještě podívat a já se budu pomalu pak přemístěvat do toho dalšího lesa. To znamená, že pak budu ten stream přerušovat. A bude se pokračovat dál vlastně do dalších lesích. Tady, kde budou ty úseky, které jste vlastně viděli minule. Já se vlastně do těch lesů zase vracím. Akorát dneska jsem to vzal plus tenhle, protože jsem strašně moc chtěl vidět ty císařky, jestli nějaký budou, což se povedlo. Jo. Jinak měl jsem místo ani na Batarovku pod Chvatou. Ne, Bacharovku pod Chvatou, to ne. Pavouk. Těch pavučin je hromada. Teďka chvilku půjdu po cestičce, protože tady je to zase takový mrtvolný. A nejvíc právě rozstávají houby tady u cest. Proto jdu po cestě. Největší šance je právě tady. Akorát mě fakt překvapuje, že třeba lišky bledý, těm se nechce vůbec. Zajímavý. I když zítra, kdo ví, můžou být. Možná se už přestěhovali do Smrčin, přímo lišky obecní, protože lišky bledý rostou hlavně v dubu. A ty dokážou fakt vyrůst ve velikosti lidské dlaně. Dospělýho prostě do takovéhle prostě velikosti, no, zhruba. A to nějak zbytečně nepopisuju. Tak. No. Tady za chvilku ten svah bude. A bedla. Bedla vysoká. To si vyfotím. Teď by jich mohlo být i víc. Těžko říct. Já i v tomhle mladém stádiu vám můžu s bezpečnou jistotou říct, že jde o bedlu vysokou. Podařili se mi obě. Teď se už začíná ten třeň být tigrovaný. A krásná oříšková vůně. Tady taky prozradí. No. A tady tyhle zavřený bedle mají zase výhodu, že se dají naplnit masem, nebo vajíčkama, nebo něčím, osmažit a naprosto geniální. Stejně tak jako muchomorka růžovka v tom zavřeném stádiu. Jo, naplníte to masem, vajíčkama, nebo něčím. Dá se to i obalit v trojobalu. A potom zožrať. Já třeba osobně nemám moc rád ty bedle na kmíně. Mně to přijde takový strašně nacucaný tím olejem a je mi potom těžko. Nevím, jak to máte vy s těma bedlama, ale mě osobně to prostě jako, neříkám, že mě to nechutná,
Ale prostě, jelikož je mi to fakt těžko, tak to nevyhledávám. Radši mám jako když už houbu, tak jako řízek. Mám klasický trojobal s bramborama s tatarkou. Jo, to je pecka. Nebo třeba houbový dip. Jo, hovězí steak s houbovým dipem. Ňam. No, pomalu se blížíme k místu na Dubáky. Jo, tady to je fakt jako, tady ani nechodím, tady nevidím vůbec nic. Jo, jenom u okraje jsem tam Plstňák, byly tam ty bedla, takhle. Co pak SMS-ka? To nic. Tak. Jelikož dneska nemám chytrý hodinky, tak se musím dívat přímo na telefon. Jo, protože si vzal mechanický, dneska je trochu na provětrání. Takže dneska vidím jenom kolik je hodin. A to mě upřímně vůbec nevadí. Tak. Doufám, že mi powerbanka vystačí. Případně, kdyby se náhodou vybila. Mám ještě jednu. Takže když tak by zapojil nouzově druhou. Sice by to bylo takový komplikovanější, ale všechno se dá. No. Ještě kousek nás čeká teda. Sylvie? Sylvie? Ona tady ty lesy zná, ona ví kam jdu. Protože ona je místní. Tam něco vidím bílýho. Ale může to být jenom list. Ne, je to plesnivý hříb žlutomocný. Čau ségra. Tady vám můžu zase ukázat pro změnu muchomurku zelenou. Naši nejjedovatější houbu. Jo, takže taky můžete krásně vidět charakteristické znaky. Pochva, krásně nazelený klobouček, zbytky plachetky. Jo. Já je neničím, není důvod. Oni mají taky svoje místo v lese. Jenom si to prosím vás lidi nepleťte s nějakou pečárkou anebo s nějakou holubinkou. To je jako muchomurka zelená, to je jako těžký prevít. A když už to sníte tam, tak vám budu s váma. Jinak moc děkuju za lajky. Jsem rád, že se vám to líbí. Tady mám krásný hříbek kostnatej. Podíváme se na něho. No to je barvička, podívejte se. Je teda jeden už vytržený, ale on může být i ukoplej nějakou zvěří, jo. Protože on vlastně rostl tady. Nechám ho tu. Těch je tady jako fakt plný les. Tak, vidím nějakou holubinku. Tady vidím překážku. Překážku hezky obejdeme. Tak, tady je zase holubinka. Já tam vidím pěknýho plstnáče. Už jako velkýho, tak se na něho podíváme. Tak co? Budeš dobrý? To už se mně nelíbí. Když je na výběr, tak ho brát nebudu. Tak, jedeme dál. Sylvie?
Já jsem říkal, že jdu dozadu, takže... Ona to tady zná ten les, takže to je v pohodě, jak jsou holubinky. Ukážu ještě další dobu. No, a je to přímo, jak říkám, u cesty to asi zatím vypadá nejlíp. Každopádně košík už se pěkně plní. Tady holubinek je teda spousta. A vidím hříbky žlutomasí. Vzadu zkusím přiblížit. Tady. Takže tak. Krásně vidět mycelium, který vystupuje pěkně ze země. Takže tady ještě jako vláha je. Otázka je, jak dlouho ta vláha vydrží. To jsou zase hezký růžovky. Krásný muchomotky růžovky. Mukneme se na ně. A ta jedna už je chycená. Ta druhá ještě vypadá, že je v pořádku. Se podívám na tu mladší. Takový stavu. A v velice dobrým stavu. Krásný. A tady má další růžovky. A malinkatou bednu vysokou. Krásná rodinka. To si zaslouží fotku teda. Tak, a bednička. I když v tomhle stádiu těžko říct, jo, ještě nemá tigrovaný třeně, je fakt malušenká. Ale tak v těchto lesích rostou převážně bedle vysoký. Já ale nemůžu to říct 100%, že to bedla vysoká je. Je tady něco malušenkýho, to bude holubinka. Tak, pokračujeme v krasojízdě. Tak. No a za chvilku už budeme vlastně v tom dubákovém lese. Silvi? Silva šla asi svou trasu. Takže já pokračuju. Tady něco bylo velkýho. Tady co to bylo? Nevím, je to pochva od něčeho. Možná od muchomorky zelené. Typoval bych to spíš na tu zelenou, než na císařku. Že tady císařky jako tady nerostou. To byla podle mě zelená. Jo, v tomhle stádiu toho se už nedá říct. Stejně už z toho už by nic stejně nevyrostlo. Tato hlavní plodnice je pryč. Takže bohužel. Já tady vidím spoustu plesnivých hříbků žlutomasejch. Ale velice rychle se blížím k místu s hřibama dubovejma. Tak uvidíme, jestli tady nějací budou. No pak se budu pomalu vracet. Tady bývá jejich království. Je to si oranžový, jo? To vypadá na syrovinku. Ne, to je nějaká holubinka. Je holubinka. Já z vrchu to vypadalo jako ryze syrovnika. Tak se sem jdem podívat. Tak mi držte palce, aby tady byl nějaký dubáček. Zatím tu vidím teda hříbky žlutomasí. A je rozšláplý. Takže tady může být prochozený a můžu najít tak maximálně odkrojky.
To je taky dost možný. Uvidíme. Tak člověk něco vidí. A to bude podle mě muchomorka. Je pečárka. Je jedna z pečárek. A zápašná. To je pečárka zápašná, ten její stříbrný povlak je jasný. Semka. Jak kouká. To je paráda, co? Tak mám ve streamu čaj slnku. Pěkný, pěkný. Příroda je super. Tak. Jede se dál. Blbě se to točí, no, když je takhle na blízko a ještě semka se pak začne hýbat. To potom prakticky nejde. Tady vidím hřib prsnatý, teda z vrchu okousaný. Ale jinak dobrý. Bohužel hřiby dobový tady asi nebudou. Je dost vysoká pravděpodobnost, že tady to je kompletně vyzbíraný. Což mě mrzí. Jsem doufal, že tady budou. Tady bude relativně, no. Ne. Jsou plesně, já jsem myslel, že to jsou odkrojky. Jsou plesní hřiby žlutomasí. Ale tady je bedla vysoká. Já už taky vypadá nějak trošku vysušeně teda. Se mi podívám. Ta už je předsušená. Je dost možný, že tady už prostě dubáci nerostou. Že už jsou vyzbíraní a dalším plodnicím už se nechce. Že tady to bývá jako velice rychle vysušený. Škoda. Takové ještě furt nějaká šance je, ale obávám se, že ta šance se velice rychle snižuje. Každopádně určitě věřím, že ještě nějací dubáci budou. To, jak říkám, tohle je jenom takový předvoj, tady tenhle ten les. To hlavní nás teprve čeká. A věřím, že si jeho baření ještě řádně užiju. No, tady není ani jeden. Tyhle ty místa bývají prolezlý, oni o tom lidi ví. To dole vidím pečárky. A to jsou všechno ty zápašní. Zkusím tady podívat dole, jestli třeba nebude něco zajímavého. Je zajímavé, že tam u cesty těch hřibů dubových bylo spousta. A tady prostě ani prd. No, budu muset potom trochu očistit objektiv. Zdá se, že je upatlený, tak se omlouvám. Vidím, že to je takový... Je to lepší? Je to lepší. Co, abyste z toho měli stejný zážitek jako já, a ne rozmazaný. Co vidím většího? Se na to zkusím podívat, ale podle mě to bude jenom hřib žlutomasej. No, je to jenom hřib žlutomasej. A tady krásný prstnáček. Ten je opravdu pěkný. Tady prstnáčů je teda víc. Ale vidím, že už jsou docela chycený. Takže to nic. Jak říkám, těch prstnáčů ještě bude. Tady vidím, že by mohl být pěkný. Tak co? No, dokonalej. Naprosto dokonalej. Super. Super. Tady nějakou holubinku. To je pěkně okousaná už.
Ty taky mohl být prstnáček. Je to prstnáček? Je to prstnáček. Musí na něho. Nožička už je chycená. To nic. Jo, i chycená nožička znamená, že to je jako docela průser. Ten je červavý zase. Ale ten vršek, pojďte se. Vršek je čistý. Když to bývá obráceně, ta nožička je úplně čistá a klobouček je dur. Zajímavý. Právě, že minule se to stalo, když jsme čistili houby, tak spousta těch kloboučků byla právě chycená z vrchu a nožičky úplně zdraví. Tak já se vrátím na cestu. To je takový plstnatej, ale je pěkně chycený. To už úplně bílá. Sylvie? Já se zkusím pomalu vrátit. Ona mohla jít teda, jak říkám, svou trasu. Já se zkusím pojet ještě teda tady nahoru. Je možný, že tam budou ještě hřibí kolodě. Tak. Musím trochu šetřit taky energii, protože mě ještě toho čeká dneska dost. A dalšího obaření zítra. Tak se asi radši vrátím. A další srnka. Zkusím ho natočit. Bude vidět. Není, škoda. Zabila za kopeček, sorry. Moc pěkná srnka, ale už bohužel nebyla vidět. Byla tam jenom čmouha. A ta první byla vidět líp. 100%. Tak. No nic, já si teda pomalu vracím. Jak říkám, potřebuji šetřit energii. Jelikož mě toho dneska fakt čeká ještě hodně. A taky potřebuji šetřit energii baterky. Každopádně tím Muchomorky císařky, tady je hezká růžovka. Mrkneme. Jak je na tom klobouček. No, krásně. Krásně na tom klobouček. Tak. Růžovky ještě celkem frčí. A tam, kde se ta vláha bude trochu díl držet, tak tam ještě povelí nějakou dobu. Ale jak je vidět, už na některých místech to fakt jako těžce zasychá. Ty bedle vysoké na některé vidět jako na prvních. A hlavně na těch otevřených teda. Některý jsou fakt jako předsušený. I když z těch všech, co jsme dneska našli, to zatím byla předsušená jedna. Jo, a tam ty místa, kde jsem teďka vlastně byl, tak jako tam to slunko odpoledne celkem dost praží. Takže tam to jako docela rychle vysychá. Tak, já to zkusím tady projít. Tak, zase překážka. Ale mě jako ostřelnému houbaři už to vadit fakt nemůže. To je krásný kolo. Tady je ještě krásný ten prstňáč. Tam se najídl. A taky pěkný. A přitom, podívejte se, já jsem chtěl utrhnout a ta nožička je úplně prožraná, jako dutá prostě. Ale ne jako larvama, ale asi slimákem. Já, protože ten vršek vlastně byl naprosto čistý. No já to tam zkusím teda projít zase vepředu. Já říkám, potom bude chvilku pauza. Já nevím, tak 30 minut plus minus.
A pak se bude pokračovat dál. Musím prostě šetřit energii, takže já vás vezmu dopředu. Ha? Silvuška je poblíž. Silvi? Silvuško? Nic. Ale cítím cigáro. Jak indiáni odpovím dýmkou míru. My se neuslyšíme, my se ucítíme. Ano, i čajníci si hrajou na horňáky, dolňáky, přesně tak. A zažil jsem to už i u hřiba dubového. Je nožička absolutně zdravá. A klobouček jak řešit to. Jo, a přitom jako na pohmat ten hřib byl prostě tvrdý. Ne, že nožička byla tvrdá, klobouček měkký. Většinou těch hřibků právě, že ty kloboučky zůstávají furt tvrdý, i když to prostě jako porožraný. Záleží na tom taky, kolik je vody. I když ten hříbek je zase zdravý a už je sucho, tak ten klobouček je takový měkčí. Jo. A může se stát, že začneme nacházet, to je hezká růžovka. Není hezká, je chycená. No i růžovku napadá nedohu zlatový trusí. Ne tolik, ale taky na to trpí. No se hříb posmatý, ne, to je žlutomasej. Já zvrchu vypadá trochu jako plstnák. Já už ty žlutomasy neberu. Když je tolik plstnáčů, tak ty žlutomasy to nemá cenu. Navíc já osobně ty hřibky ty plstnatý suším. Jo, ty hřibky žlutomasí ty velice rychle podbíhají zkáze. Když se berou mladý hřibky plstnatý, tak ty dokážou vydržet podle mě trošku díl. Když taky jako jsou velice často napadený. A když se donesou dom a rychle prostě se nasuší, tak je to bez problémů. Jenom se do toho nesmí prostě dostat zase zpátky vlhkost. To musí být fakt dobře vysušený. To platí vlastně u všech hůb. No, řízat plstnatý. No, pěkný. Vidím holubínku. Já přišel takový krásný dubový les. A prostě těm hříbkům se tady celkově nechce. Ani ty to jakože teďka tady nerostou. Není to nic neobvyklého. Že tady rostou hříbky plstnatý, taky není nic neobvyklého. Že se tady daří, no ten není pěkný. Hříbkům plstnatým se tady daří. A za to hříbkům dubovým se tady daří jenom na určitých místech. Bohužel. Za to zítra to budeme na místech, kde jsou prostě přímo dubákový lesy. Kde dokážou růst úplně všude. Já, tady jsou zase hříbky plstnatý. No, všechno chycený. Podá možná na hřib červený. Ne, obyčejný plstnáč, no taky chycený. To byl plstnáč, taky chycený. Úplně totálně. Ach jo. Tady právě bývalo místo, kde rostly ty lišky. Ale očividně si jim tady nechce. To se jim celkově nějak nechce. Vlastně dlouho nechtělo žádným houbám. No holubinky, já to jsou holubinky. Dneska vedu jenom na zelenalí. Protože vím, že na ně mám super místo.
Sylvie? Já pak Sylvie zavolám. Vám to tady ještě ukážu, pak to teda vypnu. Ať šetřím baterku. A pak se zase cca za té půl hodinky přihlásím zpátky. A abyste věděli, co jsem dalšího našel. Tak. To se ještě... by se měl pokračovat dál, mám pocit. Tak. Stejně už tenhle z toho moc ze sebe nedá. Jako neříkám, že tady už nic nevyroste, to v žádném případě. Jo, jako kdyby se tady šlo detailněji na hřibky postratý. Ty brďo, hele, dubáček. Konečně, po dlouhé době asi dubáček. Hřib dubový. To vyfotíme, dokumentujeme do svýho houboalba. Takže hřibek je v albu. Tak, super. Trhneme. No, krásný dubáček, hele. Tak, já to zkusím nějak očistit, vytáhnu nůž. Ano, zase. Zajímavý. Absolutně zdravý. Super. Paráda. Takže tady to ještě projdu teda, protože tady může být klidně víc. Jo, ale dneska se jim tady v tomhle lese prostě dál moc nechce, jenom na těch okrajích. A jsou tady krásné hřibky poslat. No, takže se na tu nožičku, tak krásně dlouhá. A hříbek zdravý. Je další. Prosím pěkně. Taky krásný prstnáček. Jo, taky dobrý, super, paráda. Tady jsou další dva. Tak si vychutnáme. Jeden. Druhý. Tak. Hezky půjdu do košíku. No, samozřejmě nemůžu zapomenout ukázat košíček, který se nám začíná pěkně plnit. A tady zkusím porozhlídnout, jestli tady ještě nebude něco dalšího. Určitě by mě udělala radost ještě nějaký tady hřib dubový. Ale tu hlavní radost mě udělali ty muchomorky císařky. Je vidět, že na ně tady naprosto je luxusní místo. Vidíme hřibky plsnatý. Takový dubáci dokážou růst i tady v tomhletom přímo. Já to tady zkusím, to právě projít. Kolikrát rostou víc tady než nahoře. Že lidi vám projdou les a tady ty okraje nechají být. Co tady bych je viděl? Úplně bez problémů. Zase hlubinka. Tak. To ještě projít. Vidím říct plesnatýho, ale to se mi moc nelíbí. Tenhle už ale jo.
Ten je moc pěkný. Tam ti hmyzu ani teda otravujou, to je strašný. Tady mi mohlo, to leze i do očí. Jo, dal jsem si dneska na sebe teda alpu s hřebíčkem. Proti klíšťatům. Takže klíšťata snad dají pokoj. To celkově teďka klíšťata nějak extra moc nefrčí, díky bohu. To samozřejmě neznamená, že žádný klíště se neuchytí. Tak. Jo, tady jsme vlastně na tom začátku. Tady jsme vlastně s tou známou začali. Tady byly ty hřiby bronzový a hřiby dubový. Hned z kraje. Mi podařilo urvat teda jenom klobouček. Nožičku odhodím. Takže já se tady zkusím ještě podívat, jestli jsme něco nepřehlídli. Protože ten jsme to tady neprolítli tak důkladně. Je hřib plstnatý. Rád bych se tady ještě podíval. Je tady nízko. Co pak to tady máme? Že by... Ne, to jsou koledě. Já jsem si prvně myslel, že to jsou hřibky bronzový. Ale jsou to hřiby kolodě. Tenhle už teda není hezký. Bohužel. Tenhle už taky asi nebude, oba dva už jsou špatný. Škoda. Škoda. To mě mrzí. A to se nedá nic dělat. Takové věci se stávají. Nic mimořádného. Dopádně já jdu pokračovat v procházení. Vidím spoustu holubinek. A to je list. Myslím si, že to je plstnáč. Teď se musí fakt opatrně. Bůh ví, co tady ještě bude. Nebo nebude. Takže jsme to celkem profrčeli, ten úplný kraj. To je vlastně růžovský. Ivan, thank you. Tady zase růžovka. Sašo, čauky, chceš něco vidět? Pro tebe. A to ještě jsem pořádně nezačal. A tady vlastně byly ty hříbky. Když se měli uklidit ty zbytky nožiček, to je růžovka. Tady by se to mělo ještě projít. To je něco nazvedlýho. Víte, něco mohlo být. Ne, nic. Nic. Když jsme byli tak důkladní a nenechali tady vůbec nic, to se mi nezdá. Tady zase byli ti bronzáci. Můžeme podívat, jestli ještě nějaký nezůstal. A asi ložkovat nemusím. To už tady objevila. To je paráda.
Takže já se s váma teďka pomaličku rozloučím, protože půjdeme asi pomalu k autu. A jak říkám, já se za půl hodinky přihlásím znova. To se bát nemusíte. Takže zatím čus a za chvilku se můžete těšit na další nálož hub. Tak zatím čau.